A to je ještě dobrá varianta. Další parta to pálí na otevřených ohních. Pak tam hráběma takový škvárky a roztloukají to kladivama a z toho vybírají ty součástky a třídějí to. Tak. Oni je potom nepoužívají. Tím, že jsou rozstříděni, tak v těch součástkách jsou určitý vzácný komponenty a ty se z toho dál prostě těžejí. Ale my ty součástky chceme zachránit a použít. Zlato jde rozpustit, jo. To zlato, který na tom jde, je, tak se dá rozpustit. Rozpouští se v kyanidu. Tak už je venku nějaká součástka. Tady už jsou v korytě. Takže vidíte, finta je v tom dráteným kartáči. Drátěný kartáč, to jsou vlastně drátky, které to vystrčejí. Chápete, kluci, jak se to pájí vůbec ty desky? Představte si, oni to tam nasázejí, automaticky, roboticky to tam nasázejí ty součástky a pak to pošlou do pece. Dovedete si představit, že stejným postupem, ale pomocí tohohle páčidla, byste vyndali i nožičkový součástky, které jsou například na téhle desce. Jo? A já bych ale taky chtěl, abyste si zkusili změřit nějakou součástku. Zkuste nastavit rozsah toho vašeho měřáku tak, aby měřil ten váš rezistor a zkusíme to tam najít, naměřit. Když to má jednotlivý kila, jsou to 3x7, tak by bylo ten nejnižší rozsah. Takže je to tak 11. Všeho 11 100. Prosím. Kdyby to mělo nějaký velký odpor 100 kilomů nebo megaomek, budeš to držet v ruce, tak to bude ukazovat špatně, protože jsi rodivý. Takže je potřeba to připojovat těma izolovanýma měřícíma hratama, nebo krokory. Takhle to děláš dobře. Takže. Jo? 80, co je na tom napsáno, promiň. 91R, takže my jsme naměřili 80 a má to 91. Gratuluju ti, to došlo, dopadlo dobře. Já si myslím, že to jakoby většina to měření už chytla. Myslíš, že by si nás naučil ty kontíky? Multimetrem změříme kapacitu. Vy si musíte normálně ty součástky změřit, protože když si to nazmontujete do složitého systému a namontujete si tam blbou součástku, a teď vám řeknu, jak se zkouší izolace u těch kondenzátorů. Jo? Vezme sluchátka vysokoomahé, citlivé, připojím je k baterce a přes ty sluchátka připojím ten kondenzátor k baterce a tím nabíjecím proudem to lupne v těch sluchátkách. A když se nabije a drží ten náboj a dotknu se znovu, tak už se nemusí znovu nabíjet, takže pak už žádný proud netekše a nelupá to. Některý kondenzátory, když lupnu po druhý a lupne to slabě, po třetí ještě slabě, a když to nakonec přestane lupat, tak to vyhovuje. A když to potom lupe pořád, tak to má svod. Prosím vás, já to pro jistotu připomenu. Jo. Samozřejmě jsme to tu měli. Kondenzátor jsou dvě desky oddělení něčím, co nevodí. Vzduchem, papírem. A když ten papír trochu propouští, tak to je ten svod. Většinou bývají povolený velký třeba 10 nebo i 20%, takže když to je místo 180, když je 187, tak to je vyhovující. Je tady jednoduchá jedna finta, jak můžete ty transistory posuzovat. Podívejte, jak to je udělané. Koukněte, chytil jsem se emitor, kolektor ohmmetrem, takže měřím odpor. No a teď se navlhčenou rukou dotýkám báze, a báze a kolektoru a koukám, že to začíná pěkně vodit. Takže je to v pořádku. Páčidlo má uprostřed zářez. Zaklesnu za ty součástky. Jo, to byste neviděli. Hele. A nahřeju páječkou ten kišťák, zapáčím a vytahnu to. Vidíte to? Kamenová dioda v závěrném směru malinko vede, ale jenom trošku, takže ta ručička by se měla... Teď je to v propustném směru, to znamená na záporný pol dávám katodu, to je ten černý proužek, takže to vede dobře. A když to obrátím, tak by to mělo jenom úplně malinko. To neukáže skoro nic, prostě ta dioda
je nepropustná v závěrném směru, směruje, jo. Takže takhle se dá dělá zkoušet o metrem. Tady. Ano. Thank you.